Ulice U Seřadiště vyhrává pravidelně titul nejhorší silniční díra republiky. Teď ji konečně čekají opravy. Celý ten úsek od ulice Pod Vinným potokem až po ulici Moskevskou má 600 metrů a bude provedena opravdu jednoduchá provizorní oprava. To znamená, jak můžete vidět, sundává se zhruba 8 cm vrstva toho původního značně poškozeného povrchu a následně bude položen povrch nový. Silnice se opravuje provizorně, protože ji za 2 roky čeká velká rekonstrukce, na které se budou kromě technické správy podílet i další subjekty. Především bude rekonstrukce kanalizace, rekonstrukce inženýrských sítí. Své si tady chce říct také správa železniční a dopravní cesty, jejíž sítě, protože ta trať je tady nedaleko, do komunikace zasahuje. Tak tyto subjekty koordinují tu celkovou rekonstrukci na rok 2020. Ulice U Seřadiště vyhrála v anketě nejhorší silniční díra roku, kterou pořádá server Vimoli.cz hned 3x. Povrch, který slouží i jako seřadiště autobusů, totiž opravdu připomínal tankodrom. Hodnotíme 2 hlavní hlediska. To jedno je počet lidí, kteří hlasovali a dali hlas tomuto úseku, a potom je to samozřejmě i jak kriticky ten úsek ohodnotili. Takže ve chvíli, kdy v rámci algoritmu sjednotíme tyto dvě věci, tak v rámci vlastně jakéhosi váženého průměru vyhodnotíme vždycky tu nejhorší úsek, největší díru v republice. Opravě silnice dlouhá léta bránili majetkoprávní spory. Pokud bude počasí příznivé, opravena by měla být do konce listopadu. Rekonstrukce si vyžádá 8 milionů korun. Jan Varga, Televize Praha.